Dobrý den, anebo dobrý večer, záleží, kdy nás posloucháte. Vítám vás u dalšího dílu našeho Bolkacastu, podcastu, který se věnuje mladoboleslavskému sportu, ale nejen jemu. Já jsem Honza Prokop a se mnou tady sedí Kuba Hladík a vítám vás u nás ve studiu v uvozovkách a děkuji za zapůjčení těchto prostor. Věřím, že se vám tento formát bude líbit a že my se takhle budeme scházet i nadále. A snad i příště v těchto prostorách nebo někde jinde, ale sejdeme se takhle face to face. Tak Kubo, co dneska máme pro diváky připravené? Já bych v první řadě chtěl taky pozdravit. Ahoj, dobrý den. Vítám tady i Honzu Prokopa. Co máme dneska připravený? Tak začneme nějakýma aktualitama, který zase máme nazbíraný. Zhodnotíme si mistrovství světa v hokeji, který vlastně včera skončilo. Aktuálně natáčíme v pondělí. A podíváme se na sezónu Mladý Boleslavy FK, Mladá Boleslav. Tak si taky uděláme takový sumář toho, jako stejně tak, jak jsme dělali s hokejem, tak si probereme trošku podrobněji ten fotbal. Můžeme asi začít těma aktualitama. Ty jsi vypsal takové statistiky, tak asi jestli chceš začít s nima. Já jsem si vypsal, protože v neděli se konal atletický meeting. Krajský přebor jednotlivců v Mladé Boleslavi, takže je to aktuální. Budou to branky, byly vteřiny. Protože mladoboleslavští atleti se umístěvali na dobrých pozicích, takže jsem si vypsal ty medailové. Máme tu královskou disciplínu, což je běh na 100 metrů a tam Vladimír Velíšek skončil druhý a stejně tak mezi ženami Natálie Kožušková. Takže dvě druhá místa v běhu na 100 metrů. Potom Vojtěch Špetlík na 800 metrů třetí místo. Na 1500 metrů Barbora Smolková doběhla první a Sabina Strachová na třetím místě. Potom už tady máme ty techničtější disciplíny, kde David Kožíšek skončil první ve skoku vysokém, Markéta Lindáková v první místo skok o tyči. David Krčmář se umístil dvakrát na druhém místě. Poprvé to bylo v disciplíně vrch koulí a ve druhé disciplíně, což byl hod kladivem. A další dvě disciplíny za sebou mají Klára Špačková a Eva Niedermertlová, pardon, která skončila třetí, a Klára Špačková na druhém místě a Eva Niedermertlová se umístila i druhá v hodu kladivem. Václav Hojka skončil na prvním místě v hodu diskem, ale také i v hodu oštěpem, takže dvě první místa. Potom Monika Nezdarová v hodu oštěpem na třetím místě a Jan Diviš na třetím místě také hodu oštěpem. A to je za mě moment. Takže musím pogratulovat všem za skvělý výsledky a jen tak dál. Asi plynule můžeme přejít z atletiky na tenis, náš oblíbený, kdy náš vlastně asi jediný Boleslavák na okruhu, Jirka Lehečka. Jak už, já ti do toho skočím, jak už někteří říkají, takový pan Vodvárka, jako u Jana Krause. Takže tenhle týden startuje Challenger v Bratislavě, kam se přihlásil Jirka a už vlastně včera absolvoval první zápas kvalifikační v prvním kole, kdy dostal domácího celkem neznámého borce Gálika, který ho porazil 6-0 a 6-3, takže takový easy zápas. A dneska pak dostal hodně těžkého soupeře na finále kvalifikace, kdy dostal takovým českým derby stejně starého Jonáše Forejtka, který ho porazil 7-6 a 6-3 a tím pádem se dostal do hlavní fáze turnaje. Aktuálně, když jsem ještě na to koukal, tak jsem ještě nevěděl, s kým bude hrát, takže to si pak asi zhodnotíme v příštím díle. Každopádně mu přejeme co je nejlepší úspěch a myslím si, že jsi říkal, že odmaturoval. Přesně tak, takže a gratulujeme maturitě. A nejen Jirkovi samozřejmě. Samozřejmě všem maturantům. Já tady mám další z mých oblíbených disciplín, a to je cyklistika, kdy se jela silniční závod, takže tam z našeho družstva, to je Autoškola Mladá Boleslav, se umístila Vanda Dlasková na třetím místě a Tereza Cibulková na pátém místě mezi kadetkami. Takže myslím si, že umístění v top 5 je určitě slušný. A potom Jaroslav Vykydal na 14. místě v juniorech dojel, takže taky určitě je slušný místo, protože tam myslím, že bylo přes nějakých 40-50 závodníků.
A potom se jela i horská kola ve Starém Jičíně, kde Jakub Kuba skončil na 17. místo v kadetech. Tam bylo taky, myslím, že přes 100 účastníků snad. A Vanda Dlasková na 5. místě a Tereza Cibulková na 9. místě, opět mezi kadetkami, takže určitě zase umístění v top 10, takže jen tak dál a budeme vás zase sledovat. Jo, určitě gratulujeme a přejdeme dál. Další aktualita, včera, respektive v sobotu se jela plzeňská rally po 30 letech. Je to vlastně rally sprint série, takže to není úplně český mistrák, ostrej. Ale jel tam boleslavský rodák Filip Mareš, který to vzal asi jako v rámci tréninku, protože za 2 týdny začíná rally Ústopeče, důležitý podnik. Takže to vzal jako v rámci tréninku a skončil na super druhém místě za Vencou Pechem, bylo nějakých 29 vteřin. A co jsem koukal na výsledky RZ, tak on kromě poslední RZ, kterou dojel 4., ve všech bral 2. místo, takže takový konzistentní výkon a za Pechem s VRCčkem, myslím, že to Filip zvládnul superově a vlastně se Škodou Fabii Rally 2 Evo si připsal asi takový dobrý scalp a takový to roztrénování na tu důležitou rally. Takže taky gratulujeme. Je to tak. Já tady mám ještě jednu aktualitu a to je zápas Patrika Kincla v KSV, v polské organizaci. Což, jak už někteří víte, tak mám k tomu blízko, vzhledem k tomu, že Patrik Kincl je z Hradce Králové a je to sparring partner Davida Dvořáka a dalších borců z ASA. A podařilo se mu vyhrát ve druhém kole na TKO, což je vlastně na ground and pound rozhodnutí rozhodčího. Ten zápas jsem viděl v první kolo hodně těžký, Polák byl v obráceném gardu, takže pro Patrika těžký překonat to. Nechutnalo mu to kolo moc, sám říkal, že měl s tím velký problémy, ale potom se ukázalo to, jak on je takticky skvěle připravený a všichni z Hradce Králové a dokázal Poláka dostat pod sebe a na té zemi už si to pohlídal. Myslím si, že Polákovi i došly síly, protože měl takový ten těžkopádný styl, jo. Takže to bylo 77. 77. Takže tam si myslím, že ta váha Patrikovi hodně sedí, protože on je hodně silný, hodně silový, což bylo vidět i na tom zápase s Vémolou, který měl třeba, kde ho hodně podceňoval. Přesně tak, že s ním stačil, odboxoval s ním všechny 3 kola. A bohužel prohrál v ten zápas Vémolou a tady vyhrál, myslím, že to byla jeho 9. výhra v řadě, nebo tak určitě. Takže vyhrál na Kozmu, byl špatný. To by určitě nebyl špatný, ale myslím si, že spolu nepůjdou, protože to jsou dobrý kamarádi a myslím si, že si v přípravě pomáhají, takže to asi nepůjde. Ale určitě přeju Patrikovi hodně štěstíčka do budoucna a uvidíme, kam až to dotáhne. Myslím si, že by UFC nemuselo být daleko z Polska, nebo minimálně boj o titul v Polsku. Určitě. Já jsem někde četl, že on říkal, že v první kole to nebude před zápasem, že věděl, že to nebude tak jako rychlý, ale asi sázel na to, že ho utáhá toho soupeře, jak si říkal, a pak ho umlátil na zemi. Mm-hmm. Takže asi můžeme přejít na hlavní fázi našeho podcastu a začneme teda mistrovstvím světa. Začneme mistrovstvím světa. Ještě možná bychom mohli divákům představit čepici. Já jsem si zapomněl dneska. Kterou jsi si zapomněl, minule jsme ji ukazovali a nebylo to vidět. A ještě to máte bonus ve cvrlikáních ptáčků, který tady okolo nás vidíte. A tak příroda, to je příjemný a poslech. Je to pozadí na usínání ideální. No tak pojďme na ten hokej, protože to asi bude zajímat lidi, si myslím, že hodně. A my jsme naposled, vlastně když jsme natáčeli ten audio díl poslední, tak jsme akorát hráli s Dánama. My jsme tam možná přímým přenosu říkali, že to je 1-1, že Kubalík srovnával a nakonec teda to 1-1 skončilo v základní hrací době. A vyhráli jsme až na nájezdy, kdy my jsme to teda neviděli, my úplně nemáme jak hodnotit výkon, ale co víme od kamarádů, tak to byla docela bída, že jsme to zase tak moc nepředvedli. Jasně máme, jsme koukali, že Dánové poslední 3 zápasy nebo 2, že jsme je neporazili, a když už, tak třeba až prodloužení, takže jako on to není lehký soupeř. A na druhou stranu pořád jsme se bavili o tom, že český tým by měl být velký favorit a měli by je přejet. No každopádně zápas skončil na nájezdy, kde jsme koukali, že vlastně oni naši jeli 4 nájezdy a všichni 4 dali. Tam co víme, tak tam byly nějaký šachy s Golmanama, že tam šel Hrubec, nebo byl tam Hrubec, pak tam šel Will, stejně tak to dělal ten Dan, takže tam možná se trošku taktizovalo.
Každopádně to byly důležitý dva body pro nás a pak vzhledem tomu, jak byly ty výsledky v okolo, tak jsme měli zaručený postup už. Tím pádem na další zápas se Slovenskem jsme to komentovali, takže se nám to moc nelíbilo, ale Pešan šetřil opory. Já, jak jsi říkal, ten zápas s Dánskem jsme neviděli, já jsem koukal na ten zápas se Slovenskem, docela jsem se na to těšil, protože pořád je to derby. Máme nějakou minulost, takže jsem se na to těšil i z tohohle důvodu. Ten zápas jsme vyhráli 7-3, což bylo jediný pozitivní na tom zápase, protože se na to nedalo koukat. Já, co jsem si psal třeba s některýma lidma, tak mi říkali právě, že to Dánsko bylo ještě horší, že jsem to neviděl. Říkám, jak to může být ještě horší, tohle to bylo fakt špatný. To bylo, když jsme hráli s Italama. No, to jako bohužel prostě nelíbilo se mi to a myslím si, že ani to šetření těch opor nebylo úplně správný. No nebylo, protože vlastně, když vezmeme ten zápas se Slovenskem, tak nehrál Hrubec, Hronek, Kovář, Kubalík, Vrána. Vrátil se tam Radil se s Hornou, který do té doby nehráli, protože první dva zápasy se jim nepovedly. A co nás překvapilo nejvíc, tak na ten rozhodující zápas vlastně náš s Finskem, to už předbíhám, ale musím to říct, tyhle ty Radil se s Hornou naskočili na úkor Sekáče třeba. Mm-hmm. A ten tým zase byl úplně jiný, než měl být, bo místo toho, aby se formoval celý ten šampionát, aby hrál ve stejném složení, jako třeba včera jsem slyšel Kanadu, která udělala za celý turnaj, ačkoliv prohrála 4 zápasy, tak udělali jenom 2 změny sestavy. A drželi to pohromadě a věřili tomu. A ve finále se jim to vyplatilo, protože ten tým potom držel a fungoval. A my jsme prostě udělali před klíčovým zápasem opět zase změny v sestavě a ty hráči spolu takhle nikdy nehráli. Je to tak, hlavně tam celý ten turnaj my jsme hledali nějakou formu a myslím si, že zápas, ve kterém po nic nejde se Slovenskem, tak je právě ten před playoff, je ten, kde ty si můžeš tu formace vyzkoušet, což už jsme dělali třeba na konci zápasu s Velkou Británií a já chápu, ten trenér nemá tolik času a chce si vyzkoušet nějaký jiný kombinace, ale může to právě zkoušet v těch zápasech, kde o nic nejde, ale až po určitém čase. To znamená, že on měl nasadit všechny, podle mě. Dostat se do pohody, až v zastavu, já nevím, 5-0, tam začít zkoumat, točit ty hráče, aby si to vyzkoušeli, a zase bude přesilovka, tak si to pojďme natrénovat, jo? Dá to přesně jako formou tréninku. Vy se trénujete v zápase, přesně tak. Ne na tréninku, ale v zápase. Takže a to chybělo. A prostě pak se ukázalo i s tím Finskem, protože Finové třeba, který změny dělali v sestavě, co já jsem, když jsem viděl nějaký zápas, tak tam byli hráči na hraně sestavy, ale ty hráči byli ve čtvrtý lani. Jo? To znamená, že tu první, druhou už měli jasně postavenou, nešahli na to a měnili ty hráče ve čtvrtý lani, což je třeba ten Radil se Zohornou, nevím, Musil tam byl, Adam, že jo, a podobně, tak tyhle z ty hráče můžeš měnit, ale to, že ty na poslední zápas necháš se jet Sekáče, který byl na přesilovkách, dostával se do těch šancí a zase si nebyl zraněný. Což je samozřejmě taky otázka, což my nevíme, ale já si myslím, že celý ten turnaj, tak jak byl, tak je jako charakteristický pro něj je míchání v sestavě. Velký, jako obrovský, to říkal i Robert Záruba vlastně v nějakém tom zápase, možná v tom posledním, že ještě neviděl žádný mistrovství, že tam nebyl snad hráč, který nehrál s některým hráčem za celý šampionát. Tam se to prostě protočilo úplně všechno a tam nebyla jediná konzistentní dvojka, trojka, že by spolu hráli celou dobu. Je to tak, jako když se dostaneme k tomu zápasu s tím Finskem, tak tam byl super ten nástup do tý první třetiny. Těch prvních 10 minut. Já teda jenom ještě přeskočím zpátky, co nás překvapilo hodně, takže nehrál ne Sekáč, ale Špaček. Jo, to je další věc. To je hráč, který měl i dobrý body, myslím, že měl 1+4, že tvořil tu hru a chodil i na ty přesilovky. A dostával se do šancí zase. Dostával se do šancí, byl aktivní, stejně tak ten Bliml, který potom nehrál na úkol, Radil se s Hornou, tak i ten byl aktivní. A tyhle ty nehrály, Sekáč, Bliml, Špaček. A to prostě ne. My jako lidi, kteří trošku hokej myslíme, že rozumíme, tak to nechápeme. Tam ten zápas teda k tomu Finsku, tak prohráli jsme 1-0, což se dalo nějak tak čekat, protože Finové ty zápasy mají vyrovnaný, opravdu suprově zmáknutý ten jejich systém, čekají na tu chybu v těchto z těch playoff zápasech, ale včera s Kanadou ve finále dokázali hrát i otevřený hokej, prostě jít nahoru dolů a je jiné jako nadarmo je ta finská škola teďka asi na vrcholu, co se týče evropského hokeje. Protože jsou hodně taktické na tom dobře. A hlavně bruslaři, to jsou výborní.
A překvapivě hráli i tvrdou hru, což u Finů dřív nebylo znát, nebo nebylo to typický pro ně. Přesně tak, a hlavně oni mají úspěchy i v mládežnických reprezentacích, že to není jenom na úkor toho Ačka, ale je to prostě i ve dvacítkách a podobně. A to se mi líbí, že neberou ani ty hráče z NHL, jo? Že oni jsou schopni řeknou, dostat ne, se... Prostě ne, my tady máme takovýhle tým, takovýhle základ a s tím si vystačíme. Přesně tak, a stavějí to prostě tak, aby to mělo nějakou jako koncepci, nějakou návaznost. Stavějí to na medaily, no. Přesně tak. To na medaily. Přesně tak. A plus vlastně tam na to mistrovství dobře zachytal Goma. Ten Okinora to hodně podpořil a byl výborný. Jako bylo vidět, že si hodně věří. Jo, měl tam věci, který vystřelal ten zápas s Českem, kdy on tam stál před... Tu stahovačku. Udělal stahovačku a podobně. Ale ten zápas, teda dobrý nástup do zápasu, a tam myslím, že rozhodlo to, že jsme nedali gól. Jo, prostě... Oni by to museli otevřít. Přesně tak. 2-0 to mohlo být klidně pro nás. Pak se tam řešil gól Finu. Jestli to nebyl gol, jestli to nepřešlo čáru, těžko říct z těch záběrů. Mně pak přišlo, že možná jo, že on to jako zpátky ven. Ten prvotní jsem si myslel, že to je gol, potom jsem, když jsem viděl nějaký ty záběry, tak říkám, že ne, a potom zase... Pak mi přišlo, že ten Pakarin to omylem vykop zase ven zpátky z týdne. Ale to je jedno, to nemělo vliv na ten zápas, vliv mělo to, že tam u naší první liney přišla chyba. A ta chyba byla ve více hráčích, já nevím, jestli se to v médiích házelo na jednoho, na dva. Já si myslím, že tam byla chyba, kromě Kubalíka, snad celý tý liney. Jo. Tam prohraná Buly, šel tam Hronek do rohu, ten hráč dokázal nahrát, Kovář ho neměl obsazenýho toho svého hráče, ten nahrával sjíždějícímu hráči, kde mohl být brána, Sklenička to tam blokoval a Hronek pak ještě stál vedle toho hráče. Ne, tam se nesešlo, respektive sešlo se tam více chyb a dokonal to ten gol. Přesně tak. Co mě u tohohle zarazilo, tak je, že třeba na powerplay šel Stránskej, který prostě byl bez formy na tom turnaji. Tak jak hrál s lehkostí v extralize, tak teď byl bez formy a jde na rozhodující prostě fázi turnaje. To si myslím, že zase se ukazuje nějaký to míchání té sezle. A má nějaký oblíbenci nebo něco takového. Ten trenér někomu věří, má nějaký oblíbence, ale prostě... Nevyšlo to a my teďka jako říkáme, že to je špatně. Teď jsme trenéři jako všichni samozřejmě, přesně, ale ten výkon nebylo to dobrý. Každopádně asi k tomu Stránskému, jak jsi říkal, že nemá formu, že byl takový vyhaslý, asi jo, byl třeba unavený po náročné sezóně. A co zklamání za mě, Vrána, Kovář, Zadina, Šulák. Jako to prostě, čekal jsem mu dost víc, no. Jo, já tady mám taky někde vypsaný ty hráče, ale ještě k tomu zápasu s tím Finskem, a to je zase další specifická věc, krom míchání sestavy, my jsme to hráli všechno po rozích, za brankou. Jsme ve třetí třetině, myslím, že bylo jenom 8 střel, jo. Jsme potřebovali dát gól, vyhrát, respektive vyrovnat, a měli jsme jenom 8 střel za celou třetinu, to prostě, tak se asi vyhrát nedá. Jo, a za celý turnaj se nám povedla, dejme tomu ten zápas s Finskem, byl nějaký konkurenceschopný. A povedl se nám se švédama třetina. To znamená, že jestli jsme za celý turnaj odehráli 4 třetiny, tak je to strašně málo na úspěch. Jo? To, že tam někdo jel pro medaily, třeba Vrána říkal, že jeden pro medaily, tak nějak to nevypadalo. No. Ale jako i to, že ti třeba Hrubec řekne před, já nevím, dva zápasy před koncem základní části, že se těší domů na rodinu, že je dlouho neviděl, to taky jako úplně nepozuje. Jako ten turnaj byl specifický, určitě bylo to bez hvězd nějak z NHL, bylo to v bublině, ty hráči byli sami na pokoji, nemohli si užít takovou tu srandu, která ty turnaje provází. Kanaděni by o tom mohli mluvit, třeba když byli v Praze, tak byli každý den na pivu a podobně. Ale bylo to i bez diváků, což taky určitě jako ovlivní ty hráče, ale pořád ty podmínky byly pro všechny stejné a třeba Kanada se s tím dokázala vypořádat úplně jako asi nejlíp, protože za tři zápasy první ve skupině měli dva střelený góly, všechny prohráli a najednou prostě vyhráli finále. Oni vlastně o skóre, díky skóre postoupili vůbec do čtvrtfinále, to mohla být historická blamáž a oni to udělali zlatou. Nakonec. Přesně tak, třeba Švédi takový štěstí neměli. Švédi ty nepostoupili vůbec, tam je to úplná ostuda. No a já tady, ty jsi říkal hráče, který tě zklamali, na tom se asi shodneme, tam prostě bohužel ty hráči, který ty jsi jmenoval, tak nepodali asi to, co se od nich očekávalo, ale já tady mám hráče, který příjemně překvapili, já jsem si jich tady vypsal víc, mám tady Flek, Kubalík, Špaček, Zadina, Musil, Smejkal a Klok, ale potom jsem vybral tři, který mě
překvapili asi ze všeho nejvíc a který táhli ten tým, i když to nebylo třeba tolik vidět, tak to je Fleck, Smejkal a David Musil v obraně. A je paradoxní, že všichni tyhle ty hráči, krom Smejkala, působili nebo působí v extralize. Jo, Smejkal teďka je ve Finsku, si myslím, byl i třeba v Záhřebu hrál KHL, ale byl na Spartě ještě loni. A Fleck, že jo, Karlovy Vary a Musil, Třinec. A myslím si, že tyhle ty hráči opravdu jako se tam měli porvat o to. Tam asi bylo vidět, že mají chuť. Jo. Že právě že tím, že jsou z extraligy, tak měli chuť se ukázat na tom mezinárodním poli a měli chuť makat. No. Pak ty borci z KHL, ze Švýcarska, z Finska, z NHL prostě takovou tu motivaci, tu chuť neměli a asi to si to chtěli nějak tak nějak odehrát a odfajfkovat si, že splnili to, že přijeli a tím to plně asi skončilo. Ještě teda z té šestice, sedmice, co jsem tady jmenoval, tak vlastně Kubalík a Zadina jediný dva hráči z NHL, který já jsem si tady vypsal, který se mi líbili, měli přínos pro tým. Zadina tak každý druhý zápas asi. Jo. Ale u Zadiny se mi líbilo, že střílel, jo. I když mu to nepadalo, tak prostě on měl ty minimálně jo, tři střely. A to je další věc, kterou jsem vzpomněl s tím Finskem, zblokovaný střely. My jsme měli i 8 střel jenom proto, že každá naše střela byla zblokovaná a letěla buď do sítě nebo na tribunu. Takže oni výborně blokovali střely Fini a o to bylo těžší. Jo, celkově to, co jsem tady jmenoval, jako že to bylo specifický, že to bylo bezvěz, v bublině a podobně, tak další věc, co mi přišlo na českým týmu, byly bez emocí. Mm. Jo, no, tam, vy s trenér, to jsme řešili minule. To se řešilo hodně, já si myslím, že třeba tohle to bych úplně neřešil. Se nemá co řešit. Protože zase jako ten trenér tam nemůže dělat kotouly a podobně, ale myslím si, že celkově v tom týmu nebyly žádný emoce. Já si pamatuju zápasy, kdy Češi prohrávali a šli se řezat s Kanadou. Prostě schodili rukavice a bylo jedno, kdo to byl, prostě tam, se šli tam, poprat. Tam kromě Stránskýho, který tam sestřelil toho beka, tam nebyl snad jediný nějaký. Možná David Musil to tam trošku srážel, ale jinak tam nebyly žádný hity, že by to někdo chtěl otočit nějak. Jo a ve výsledku, jako kdo byl aktivní, jak byl Adam Musil třeba? V nějakých šarvátkách třeba před bránou nebo Fleck, jo, který byl nejmenší z týmu, takže prostě i to ukazuje na ten tým, že prostě ani se nepoprali. Jo, prohráváš 1-0 s Finskem, nejde ti to, blokují ti střely, tak ať je to bolí aspoň, jo, to co říkají ty trenéři vždycky, bohužel se tak nestalo a ten turnaj, já bych to hodnotil asi jako propadák. Jo, určitě, protože... ono to skoro propadák byl už jako i výsledkově tím, že my jsme málo nepostoupili do čtvrtfinále. Už to by byla ostuda, ale teď se na to asi musí koukat jako i taky na propadák, no. No uvidíme, co bude. No a je tady otázka, která se nabízí třeba hodnocení Pešána, jestli zůstane, nezůstane? Za tebe, jestli bys ho třeba nechal ve funkci nebo nenechal? Kdyby byly jenom špatný výkony, tak řekneš OK, ale ono to nebylo jenom o těch výkonech, ono to bylo o tom všem okolo i o té nominaci třeba, jo. Takže já si myslím, že vy jste, to jsem tady komentoval možná na začátku, že Jordán, zkušený back z NHL, z KHL, nebyl, prostě vypad. Zůstali tam prostě jiný. Takže já si myslím, že asi bych mu šanci nedával, já nevím, jak dlouho má smlouvu. Ale... Tak on jich má několik těch funkcí a smlouv asi bude mít víc. Ale dal bych asi šanci někomu dalšímu. No. Stejně tak jako Říha dostal rok, tam to nebylo špatný, tak bych stejně tak asi nechal Pešána rok a teď bych zkusil zase někoho jiného. No já si myslím, že já bych ho asi neodvolával, myslím si, že to pro něj bude jako poučení a myslím si, že se stal jakoby obětí své vlastní geniality, originality a svého vlastního ega. Protože víme, jaký on je, jak působí na myšleně nebo tak. A myslím si, že i třeba to, co ty říkáš, že vyřadil Jordána a místo něj vzal třeba, já nevím, Moravčíka nebo někoho podobného, tak chtěl ukázat, že věří někomu jinému. Že to má v hlavě promyšlení. Jo. A možná se i jako nechal víc těma emocema a nějakým egem a tou originalitou, že míchal toho sestavu, nechal odpočívat hráče. On nechal nejlepší lineu, která byla v těch přípravných zápasech, odpočívat na první zápas, což je vstup do turnaje, je to důležitý, ať jako si říkáme, co no, chceme. No ale pak už se do toho nedostali. A pak už se do toho nedostali, protože zase, on o nich řekne, že to je nějaká jako, že je nechá odpočívat. A teď ty jako ten hráč víš, že tě trenér nechal odpočívat, že jste ho počítal, do druhého zápasu a byly tam ty chyby z přemotivovanosti, víš, třeba Radan Lenz a oslabení a podobně. Jo, tam bylo zrovna blbý, že jsme dostali na druhý zápas Švýcary, kdyby jsme dostali ty Dány nebo někoho, tak to třeba vypadlo jinak, ale to už je kdyby. Je to tak. Ještě k tomu hokeji já jenom řeknu, že 19.6. začíná mistrovství sledge hokeje, para hokeje v Ostravě.
což zase bude asi super akce. Nevíme, jak to bude s diváky, ale minule, když to bylo v Ostravě, tak jsem se i já koukal a musím říct, že mě to hodně bavilo, protože ta atmosféra byla neskutečná. Takže pokud se chcete mimo jiné koukat na hokej ještě v televizi, tak určitě můžete. Protože tam se to kříží s Eurem, což je takový oslý můstek k našemu hlavnímu tématu, a to je sezóna FK Mladá Boleslav. To, co říct, na začátek asi, na začátek můžeme shrnout to, že teda jsme skončili 11. celkově, což jsme říkali, že bychom před měsícem ještě byli rádi za to, protože jsme se pohybovali v těch vodách, v těch červených vodách toho sestupu. A pak vlastně v posledních někdy 5 zápasech jsme měli asi 4 výhry, kde jsme to prostě udolali a hrálo se nám už potom líp v klidu a měli jsme jistou záchranu. Takže tam až přišla taková ta změna, probudili se někteří jako Drchal, Skalák a tyhle ty. Takže konec dobrý, ale průběh tak dobrý nebyl. Průběh tak dobrý nebyl. Já si myslím, že co rozhodlo mimo jiné, tak byl návrat Tomáše Ladry z hostování v Jablonci. Hodně, já ho mám tady jako jedno z nejlepších hráčů celý vlastně naší sezóny. Paradoxní co je, tak já, když vyšly teďka statistiky ve Sportu, který jsem si zapomněl, tak paradoxní je, že Boleslav byla, já nevím, třeba na 5. místě ve střelených brankách. Já to tady mám, že mezi týmy 6 až 18 jsme měli nejvíc střelných brank. Takže od 6. do 18. místa my jsme měli nejvíc gólů. Samozřejmě po Plzni a těch prvních 5. Jasně, jako já tam ty statistiky, kdybych se podíval jenom na ty statistiky, tak nemůže Boleslav skončit nemůže skončit už než 8. Ale pojďme si říct, co nás hodně sráželo, tak neproměňování šancí, individuální chyby a hlavně ty penalty. To jsem chtěl říct, hodně penalt, proti nám samozřejmě. Proti nám, my jsme kopali, myslím, 4 penalty za celou sezónu. A proti nám bylo tak 8, 10. No já si myslím, že v každém kole můžeme počítat, myslím, že v nějakém zápase byly i 2 proti nám. Takže máme 30 kol nebo víc a 34 kol, a polovina minimálně byl s penaltou. No, určitě, to, což je tristní, jako to je fakt plus na zamyšlení. Plus nás srážely ty konce těch zápasů, kdy jsme třeba neudrželi buď vedení nebo remízu a dostali jsme nějaký blbej gol nastavení, což už ale taková letitá tady jako tradice Boleslavy, co si tak pamatuju, že v těch závěrech jsme takový méně ostražití asi. Já jsem se podíval i na historické úspěchy nebo neúspěchy našeho týmu, tak sezóna 2015-2016 byla vlastně nejlepší, protože jsme vyhráli pohár a byli jsme 4. v lize. Takže tam to je nějaký velký poslední úspěch. Potom 2013-14 jsme byli 3. a potom bylo 3x 4. místo. Ale plus ještě tam je vítězství v poháru, to je to 2015-2016. No ale od té doby, my jsme od roku 2017-18 jsme 9., 7., 10. a 11., což tak, je teďka. Tak, ale tam nás zachránilo playoff, ta nadstavba. Kde my jsme šli do evropských pohárů, nebo jednou jsme šli do evropských dvakrát. Myslím, ale co jsem četl, tak tohle byl náš druhý nejhorší výsledek v historii jakoby klubu v první lize. Takže to jo, ale jinak 9, 7, 10, jak říkáš, tak to jsme se pohybovali takový ten střetý tabulky, takový ten klid, no. Což jo. Asi bychom byli rádi, kdybychom se do toho příští roku se vrátili, ne-li, měli třeba 4., 5., teď je tam ta konferenční liga, do které bychom se třeba mohli podívat z 5. místa, by to bylo zajímavé. Jo, ale jako pojďme si říct, my jsme vlastně přišli do ligy a tam jsme teda bojovali o záchranu a potom jsme byli druhý. Jo, pak 3. ty lidi jsou tady na to zvyklí a myslím si, že poslední dobou je cítit něco, že není že je v nepořádku na tom stadionu ve vedení a myslím si, že tomu odpovídají i nějaký jako ty kroky, které se činí, jo. My prodáme Komličenka. Necháme odejít Mešanoviče. Jo, tam vlastně to je ta sezóna, kdy my jsme rozprášili veškerý ten zranil se Mára Matějovský. Otázka je, co on by tam sám dělal, protože se rozpustil veškerá ta osa týmu, rozpustil se tam i vlastně odešel Takáč, takže i ta defenzivní část toho, prostě ty kroky, které to vedení dělá, tak nenahrazuje adekvátně. Jo? Když se podíváme na Liberec, Jablonec, to jsou týmy, které mají podobnou úroveň finanční i sportovní, s nimi bychom se měli rovnat. A Liberec sice každý rok prodá pár hráčů, ale furt tam jsou jiný, jo, na to jejich místo, oni si tam nechají. Pak hodně berou na hostování, třeba z té Slávy Sparty, ale jsme to letos udělali taky. Vlastně ve druhé polovině sezóny jsme to udělali taky, vzali jsme si Řezníka, Skaláka, Zmrhala a tyhle ty, Malinský tam byl. A udělali jsme to taky
A nakonec to zafungovalo. Jasně, ale když se podíváš na Liberec, byl tam křídla, byly Pešek, Malinský a odešel jenom jeden. Teďka odešel i druhý, ale zase je to rok potom, co odešel ten jeden a Moskera. Ale je to, my jsme prodali všechny. Všechny nejlepší a náhrada za ně byla Michal Škoda, Preisler, Dancák, Kulhánek na hostování, Gabriel, jo. A jména neadekvátní tomu, kdo odešel asi, no. Přesně tak a nevím, jo, je to, odrazuje tě to od toho tam i třeba chodit na ten fotbal, protože akorát odejdeš naštvaný, ty by se tam měl jít bavit a ne odcházet naštvaný. A třeba další krok, který byl jako nesmyslný, nebo z mýho hlediska nesmyslný, ty dáš trenérovi smlouvu na dobu neurčitou, což je ve fotbale rarita, a najednou ho pošleš jako pryč. Ještě bez hodného doplnění kádru, ještě jo, musíme říct. Půl roku potom ho pošleš pryč. A další věc, což my tady hodně řešíme, nebo třeba Hubínek, jo? Hráč, který se hodně řešil tím, že tam byl ještě s Fulnekem, bojovníci všechno odběhali. Vím, že i vycházel na webových stránkách rozhovor, že Dufek, jo, prezident klubu, tlačí na to, aby tyhle dva hráči nastupovali, protože to vyžaduje, jo, že jsou dobrý, že to odmakají srdcaři. A najednou Hubínek je ve druhé polské lize na hostování, kapitán týmu tu dobu, a Fulnek teďka se asi zranil, nevím, ale už nemáš zase ty hráče, který teda byli motorem toho týmu, stejně tak už tak, nejsou. Stejně tak Tulio, který byl taky motor a nevypustil duši, tak teďka asi přestoupil do Polska. Asi přestoupil, my to nevíme, protože to je další věc, jak ten klub působí navenek, že ty se nedozvíš žádný informace z webových stránek, sociálních sítích toho klubu. Ale na jiných stránkách. Na jiných stránkách klubů. Třeba jo. Víš, teďka máme asi čerstvě na stránkách buď Fortuna Ligy nebo Budějovic, jsme našli, že Michal Škoda odchází do Budějovic. Jo. A to taky jako ten klub. A to je hráč, který letos měl 10 gólů, 4 asistence. Takže nám 14 gólů nám odešlo teďka právě. Jo. Takže otázka, kým ho nahradíme. Když už jsem teda u těch gólů, tak já jsem si tady vypsal ty statistiky a na jednu stranu jsme říkali, že dali hodně gólů, tak já nepamatuju, kdy v Boleslavi bylo tolik střelců. Protože Škoda 10, Klíma 7, Ladra 6, Drchal 6, Mrhal 4. Takže jako my jsme měli zastoupení velký, že to nebylo jenom na jednom, dvou hráčích, ale bylo to rozložený. A zejména potom ten Zmrhal na konci se dostal do parádní formy a asi bylo těžké ho tady udržet, no, si myslím. Jako to je krok, který se zase může být jako nepochopitelný. Z tohohle hlediska, samozřejmě uvidíme, jak se to povede nahradit a podobně. Ale já ještě teda Josefa Webera nahradil od 8. prosince Karel Jarolím, takže se vrátil do známého prostředí, uvidíme, jak to bude teďka vycházet. Nakoupili se hráči nebo se přivedli na hostování, teďka se zase souhlasí, že by se měli udržet ty hráči, takže uvidíme, což už tady taky bylo, Jugas, Hájek, jeden z nich se určitě udrží, neudržel se ani jeden. A prostě uvidíme, co se s tím stane. Jsou tam mladí kluci, kteří jsou perspektivní za mě, Preisler, Dancák, ty, co jsi jmenoval, i Douděra, ale zase ty hráči přišli z druhé ligy, takže jsme od nich nemohli čekat zázraky hnedka na začátku. To samý hráči, jako byl Skalák, Zmrhal, který prostě rok, půl roku nehráli, takže opět jako to musíme počkat. Mikulec, co vím, tak se zranil, takže ten pak musel tam být Šeda, stejně tak Diviš, takže tam proto tam musel být Šeda, který už v podstatě zase se s ním nepočítal a zase se vrátí. To je další věc. A to, co my tady řešíme často, je kapitánská páska. Ono je to úsměvný, ale do té doby, než ty si ty kapitány, jako já jsem si je tady vypsal, tak ono pak jako už je to trošku napováženou, když tady za nějakých posledních cca 5 let byl Fleischmann, Jánoš, Šeda, Takáč, Přikryl, Budínský, Hubínek, Matějovský, Magera, Křapka, Hulka. Jo, to jsou hráči, který já jsem si vzpomněl, že měli kapitánskou pásku. Možná jich bude víc. Jo, ale ještě ten Hubínek, že jo, to tady mám. Ale ty hráči odcházeli třeba 17-18, odešel Fleischmann, Jánoš do Baníku. A zase už to byli hráči základní sestavy. A to ví, a je to takový to jádro toho týmu a my tím, že vlastně leta nemáme stejného kapitána, tak nemáme to jádro. Jo, ale je to o tom, ty když jdeš na ten stadion, ty se nemáš ani na koho těšit, ty nevíš, kdo bude hrát, nevíš, kdo tam je, ty hráči se pořád měněj a dřív tady prostě byl Honza Chramosta, šel si se na něj podívat, mladý kluk dá gol, zahustel, bořil, jo, tyhle ty tři odchovanci, tak si se na něj chodil koukat, byl tam Kulič, jo, Mára Matějovský a podobně,
a ty ses na ty hráče chodil koukat, těšil ses na ně, že je uvidíš. Jo, fandil si jim, aby je prodali potom do lepší ligy. A ne, že chodíš jako na hráče, který ani neznáš, který jsou tady na hostování, to prostě nikoho nebude bavit a i ta návštěvnost tomu odpovídá. Jo, je to tak, no, že... jak jsme říkali, ty nevíš, kdo bude hrát, na koho jdeš, jdeš na Prizlera z druhé ligy a... A doufáš, že bude dobrý. Doufáš, že bude dobrý, ale třeba co se povedlo, si myslím, tak je ten David Douděra, který se teďka zapracoval letos, který to odehrál dobře, je to jeden z nejrychlejších asi hráčů v lize, si myslím. Mm-hmm. A Dan Cák. Toho jsme několikrát chválili, to si myslím, že bylo taky docela terno, že asi nebyl drahej. A udělal se na přestup a to bylo taky taková výhra, no. No, ale je to typově hráč Hubínka. Ne, si myslím na šestku. No, možná. No, jako ten střed pole obsáhne, ale zase jo, Hubínek. Spíš jako je kreativnější. To, trošku jo, ale zase prostě takovýhle hráče potřebuješ, viz Liga mistrů, Golokante. Hmm. Prostě to jsou hráči, který ty v tom týmu potřebuješ, aby ti to odběhali a udělali ti tam tu černou práci. A já jsem tady byl Hubínek a potom nikdo. Až teďka možná Dan Cák. Hmm. Trošku kreativnější, ale pořád je to on i, ale nevím, no. Jako uvidíme. Tak tam byl Tulio chvilku taky. Byl tam chvíli Tulio, což si myslím, že je velká škoda toho Tulio. To je škoda, ať už nalevo nebo v tom středu nebyl špatný a dokonce měl i dobrou střelu z dálky. A hlavně to... jako pořád mladý kluk, 22 let a Brazilec, což je přidaná hodnota, takže bohužel jako to mě mrzí třeba. Je pryč. Uvidíme, co Everton, který se vrací z Pardubic na stování. Měl by se vrátit, uvidíme. Uvidíme, jestli mu dá Karel šanci. A já jsem si tady vypsal, komu se ta sezona moc nepovedla za nás, tak Malinský. To je asi velký zklamání, protože hráč z mistrovské Slávie přijde na hostování, aby se vlastně ukázal, rozehrál. A poslední zápas chodil 10 minut na 8 a špatný, jako tam nebylo nic. Jirásek asi díky zranění, to jsme vlastně viděli snad dvakrát. Myslím, že dvakrát, třikrát. A Radim Řezník, no, tam taky jako poslední zápas dal góla. Ale jinak to taky nebylo nic moc. A zase asi taky možná díky zranění, protože každou chvilku vypad, takže to nebyly úplně posily. No. Komu se ta sezona povedla? Určitě Michal Škoda, příjemný překvapení. A... Nečekali jsme to, ale jo. A Tomáš Ladra. Tomáš Ladra. A ke konci zmrhal. A Jirka Klíma asi taky nemůžeme říct, že by ten maká a navíc mu to tam i padá. No a pak jako ke konci už se to zvedalo, tam už bylo vidět, že i ten tým se zachránil, že už jsou v pohodě, že si věřej. Což třeba zápas ve Zlíně, kdy Michal Škoda netrefil jako prázdnou bránu z malého vápna. Byla křeč. Tak tam už jako se projevovala i ta křeč a ta psychika, což je ve sportu samozřejmě důležitý, ale bohužel no, prostě ten, je to ten sport a ty by se do toho neměl dostat, no, do takovýhle fáze té tabulky. No a trošku jsme zaspali ten začátek a pak vlastně jsme skončili 11. a Weber byl 12. Takže ten si nepomohl, ale my se zvedáme a snad se i zvedneme a příští ročník startujeme líp, doplníme to hodně a bude to dobrý zase. Jako já si myslím, že tam třeba bylo ovlivnění tím covidem, že byla kratší ta pauza a podobně. Ale zase se mi nelíbilo třeba vyjádření Jarolíma, který přišel do toho týmu a řekl, že nemají kondici. Jo. Zase jsou připravený. Kondičák z repre asi, jako, nevím. No. Jako, musíš to brát v nějakém kontextu, mohl být někdo zraněný, mohly tam být nějaký ty komplikace s tím covidem a podobně, takže to je asi takový nešťastný vyjádření, no. Ale uvidíme, co s tím bude. Já doufám, že se to zvedne a že už tady, to mít radost. Že z toho budeme mít radost a budeme mít na koho chodit se koukat. Že si to uvědomí trošku a bude to lepší, než to bylo doteď. No. Doufejme. Jinak máme to Euro, což jsem zmiňoval, tak Češi začínají 14.6. se Skotskem, což je vyhrocený zápas už jenom z toho, co se stalo v Rangers, se Slavia Rangers, ale teďka hráli s Itálií, prohráli 4-0, já jsem to teda neviděl, ty taky ne, ale... A co jsme slyšeli, tak naivní fotbal a škola hrou, tady. No a jak vidíš třeba Euro, když to vezmeš s tím, co Češi na mistrovství světa v hokeji předvedli, že měli dobrou přípravu a potom se jim to nevydařilo. Jak říkáš, tak... no potom mistrovství v hokeji, co se teďka dělo a stejně tak to v těch bublinách bude i teďka, tak já o toho nemám žádný očekávání. Prostě uvidíme, půjdeme zápas od zápasu, si myslím, a vůbec nebudeme předpovědět a už vůbec tady v tom nebudeme typovat. Protože to se jako fakt to nevychází teďka a můžeme asi jenom překvapit. No.
Určitě můžeme být jenom překvapením turnaje a to samé jako to typování, to myslím, že Tip Sport teďka je v balíku a dostávají bonusy zaměstnanci Tip Sportu po mistrovství světa. Určitě, no, to určitě. A ještě důležitá věc, tak 12.6. je superfinále ve florbalové, v Praze se to hraje, tak ale bez diváků, co si myslím. Možná tam bylo puštěný spíš jenom jako sponzoři a podobně. Očkovaný. A nebo očkovaný, ale tak držíme klukům palce, aby vyhráli, přivezli titul, druhý titul ve florbale, tak uvidíme, no. Snad se jim to povede. Hrajou proti Vítkovicím, což je takový odvěkej rival, myslím si, že se vytvořila... No to je vedle kousek tady, takže to je takový derby. No je to docela vyhrocený, no, ale derby to moc jako je, ale není, no. Vlastně vzdálenostně to nesouhlasí. No uvidíme, takže určitě nás sledujte na sociálních sítích, odebírejte náš kanál a příště snad s hostem. Uvidíme, snad jo. Naschledanou. Naschledanou.